ten poté má v roce 86, kdy vyhrál tehdy mistrovství jezdec, posádka startující za tehdejší Agro tým. Vozy Dvakrát královala mistrovství světa v první polovině 80. let a tehdy v těch 80. letech tady s nima startovali, už jsem zmínil ty jména, Harald Lehmotal a dále. Thank you.
Babiše, Ladislav Vyora s Miroslavem Pacholíkem. Ježišmarja! Láďa vypadá překvapeně. Ty nás nevidí já tady. Ano, vyhledám se o ní, ale musím říct, že až máme auto na slovenských značkách, tak jsme ze Zlína a Ozlín. No, trošku! Slabé. Tak, takhle to odjíždí, přátelé. Památka na Rimotekalu 1984, kde to tam postartovalo.